Zajímavé setkání si užili především děti, ale také pedagogové základní školy ve Strahovicích. Ti k oslavě Dne dětí pozvali svou družební školu z Polské Ratiboři. Ovšem ta se nakonec nestala jen jedním zahraničním účastníkem. Shodou okolností byli pozvaní k ním děti z Běloruska, takže se nám podařilo udělat takovou mezinárodní akci. Skutečně mezinárodní, kde se zapojili tři blízké státy. Oslava svátku dětí tak dostala příznačný název Hry bez hranic. Chtěla bych popřát dětem k jejich svátku hodně úspěchů, nejen sportovních, školních, ale i osobních. Děti různých národností si mohly vyzkoušet mnoho dovednostních soutěží. Nechyběly samozřejmě ty klasické, jako skákání do písku, šplhání po tyči či hod na terč. Děti si totiž také mohly zahrát minigolf. Škola nám hodně podrávala. My děti přijeli všechno. Ve škole se nám moc líbí. Z Běloruska nás tady přijalo 20. V Čechách jsme vůbec poprvé a líbí se nám to tady. Je tady krásná škola a rádi jsme si zasoutěžili s českými kamarády. Doufáme, že se tady zase jednou vrátíme. Desetiletou spolupráci s polskou školou chválí nejen ředitelka strahovické školy, ale také její polská kolegyně. S polskou školou v Ratiboři spolupracujeme zhruba 10 let. Řekla bych, že na velice dobré úrovni. Většina aktivit směřuje vlastně z Polska k nám, že oni nás zvou na různé akce. Spolupráca se školou v Strahovicích už se nám ukládá bardzo dobře. Jesteśmy z ní bardzo zadowoleni, navzájem się odwiedzamy. Uczestniczyliśmy tutaj już również kiedyś wcześniej w zawodach sportowych. Pro děti bylo také připraveno posilnění ve formě pití i občerstvení. Ze Strahovic Simona Janíková.